Nahoru to musí být vidět. Tadeáši, to musí být vidět, ta plachta. Já to za ty peníze dělat nebudu. Pojď sem. Tak. No a teď ještě dělej. Tak. A je to. První. Teď se podiv, jo. A je to. Hele. To zapři. Tam ty to prosím tě ukáž. A je to. Tadáši, výborná práce. Vytvořme prosím tě faktoru na 650. A pak to takhle krásně bude vypadat z ulice.